Čau ty lidi, mám pro vás novou hádanku a test vašeho IQ. Takže schválně, poznáte, která z pěti možností představuje kostku ve složené podobě? Poznáte nebo nepoznáte? Přemýšlejte, já vám dám čas, protože vím, že to není úplně snadná otázka. Už máme za sebou nějakých 17 sekund na přemýšlení a už by se to možná mohli uhádnout. Tak schválně, co? Prý, že tuto hádanku uhodne pouze pár procent populace. No, tak co, kam patříš ty? Do té větší části populace, která neuhodne správnou odpověď, anebo do té menší části populace, která uhodne? Co? Co si myslíš? Pokud si myslíš, že znáš správnou odpověď, napiš mi ji do komentářů. A schválně, jestli uspěješ nebo ne. Já na správnou odpověď přišel hned po 5 sekundách. Ha! Asi protože jsem opravdu velký brainiac. Čus!